Čau, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na situaci Manuela Neuera, srovnáme ho s Ter Stegenem a řekneme si, jestli by měl být jedničkou německé reprezentace na blížícím se mistrovství světa v Rusku. By the way, mrkni se i pod video, máš tam tlačítko odběr, tak na něj klikni, změní ti barvičku, no a co uděláš potom? Jasně, vedle ní máš zvoneček, zazvoň na zvoneček a potom ti neutečou už žádná fotbalová videa. Situace s Neuerem je více než zajímavá, jedná se totiž o jednoho z nejlepších brankářů na světě. Z mého osobního pohledu je v posledních 5 letech společně s De Gea nejlepším a přirovnal bych je k dvojici Messi Ronaldo v poli. De Gea je lepší na čáře, Neuer má zase lepší výběhy. Každopádně tím jsem nikoho nepřekvapil, to všichni moc dobře víme. Chtěl jsem pouze připomenout, že mezi brankáři je Neuer naprostou extra třídou, jenže téměř celou letošní sezonu byl zraněný. Odchytal pouze 4 zápasy, 3 v lize, jedno utkání v lize mistrů, což je extrémně málo. Samozřejmě, bylo to zaviněné zraněním, ale podstatný je, že téměř rok nechytal. Teď je Neuer sice na 100% fit a nabízí se otázka, jestli by měl být teda vlastní jedničkou, protože téměř celý rok nechytal, a nebo jestli by šanci neměl náhodou dostat Ter Stegen, který v Barceloně podával celou sezónu vyrovnané výkony a stejně tak na ní byl spolech i v reprezentaci. Tady bych ještě připomněl, že Stegen není prostě žádný tragéd a taky patří k nejužší špičce těch světových brankářů a z mého pohledu například společně s Andersonem má úplně nejlepší rozehrávku, co se týče brankářů. Takže tady se nejedná o nějaký skok, že by v brance byl Neuer, potom dlouho nic a pak až Ter Stegen. Naopak si myslím, že Stegen není kvalitativně zas až tak daleko od Neuera. Určitě není na stejné úrovni, ale není to zase nějaký obrovský rozdíl, u kterého by se muselo dělat nějaký obrovský hal. Ježíš, teď bude chytat Stegen, co jako budeme dělat. To v žádném případě. Stegen je kvalitní brankář, který patří, jak říkám, určitě do top 10 světových brankářů, tam jako jednoznačně. Důležitých faktorů je ale samozřejmě více. Neuer je kapitán, obrovská osobnost a lídr německé reprezentace. Pokud si vzpomeneme, že odešel už z reprezentace Lahm a Schweinsteiger, v krátké době, tak to jsou 2 obrovské ikony německého fotbalu a přítomnost Neuera, ať se nám to může zdát přitažený za vlasy nebo ne, tak už jenom jeho přítomnost dodává ostatním hráčům větší sebedůvěru a psychika je ve fotbale sakra důležitá. Asi chcete ale už slyšet můj verdikt, že jo? Kdo by měl chytat? Už tady kecám moc dlouho. Ale trochu to protahuji i z toho důvodu, že sám se vlastně skoro nemůžu rozhodnout. Na jedné straně top brankář a lídr, ale bez zápasové praxe. Na druhé straně top brankář, rozchytaný, ale s velkým mediálním tlakem v zádech, že kvůli němu sedí Neuer. Abych to nějakým způsobem rozsek, tak já osobně si myslím, že by měl chytat a zároveň i bude chytat Neuer. Respektive, ještě než to vypnete a budete křičet, abych to lépe vysvětlil, tak si myslím, že by měl chytat sice Stegen, ale pokud by tohle měla být realita, že Stegen bude chytat, tak Neuer vůbec neměl jet na to mistrovství, vůbec neměl být nominovaný. V momentě, kdy je Neuer nominovaný, tak by byl na Stegena obrovský, ale totálně šílený mediální tlak a jakékoliv jeho sebemenší zaváhání by bylo detailně rozebraný, úplně všechno, což by na něj mohlo mít negativní vliv. Pokud by Neuer zůstal doma, což by se dalo úplně jednoduše odůvodnit zraněním, nikdo by nepochyboval, že jednička bude Stegen, protože Neuer zkrátka rok nechytal, tak přirozeně nejede. Ale v momentě, kdy jsou v nominaci oba, tak by ten tlak na Marka byl prostě šílený a mohlo by to mít negativní dopad nejenom na něj, ale zároveň i na celý tým, protože všichni by řešili, hele, je tady Neuer, je tady legenda prostě, kapitán, obrovská osobnost a sedí a chytá Stegen. A i když Stegen není špatný, tak ten tlak by byl až moc velký. Samozřejmě, nemuselo by se to stát. Mohl by třeba celý šampionát odchytat bez jediný chybičky a Němci to klidně můžou vyhrát. To neznamená, že to nejde, ale z mého pohledu je to až příliš velký risk. A Neuer je sázka na jistotu. I když si to nezaslouží, minimálně z mého pohledu si to teda nezaslouží. Takže víte co, dejte mi video do komentářů, kdo by měl podle vás chytat a napište tam i důvod proč, protože zajímá mě, podle čeho byste vy třeba usoudili, kdo by měl chytat
A kdo naopak ne, jaký by byly třeba vaše důvody. Každopádně, pokud se ti video líbilo, dej tam like, video sdílej na Facebooku, Instagramu a nezapomeň ani odebírat, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa. My se vidíme zase zítra, ale ještě než se uvidíme, tak se mrkni i na můj osobní účet Práža Originál. Dával jsem dneska video, ve kterém jsem ukazoval nějaký věci z FIFA. Jenom 1% míst, který jsou známý na FIFA. Jsou to nějaký zakázaný místa na FIFA. Tak na to mrkni, účet Práža Originál a my se vidíme tady zase zítra. Zatím čau čau.